Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto a právě jsem dofotil tady Patrici na projekt dvojníku. Dneska jsme fotili dvojnici vlačky erbové. A já bych se tady Patricie zeptal, že to focení dneska se mnou bylo super. Jo, super. Pro ty méně chápavé, ano, super. Dobrý lidi, tak se mějte a čus.